Lili, Koji, kde je Liluška? Kde je? No, máš tam opičku, máš tam žábu, máš tam papouška. Kde jsou? Je tam motýlek? No. Je tam papoušek? No, je tam. A je tam motýl? No. To se ti líbí, Liluško? Líbí se ti. Je tam, že? No. Je tam papu? To je papoušek. Je tam?